přátelé, návštěvníci, kdo má čas, zvu vás sem k pódiu. To budu asi já, ten návštěvník. Tak, teď momentálně tady budeme mít rozhovor s panem Jindřichem Lípou, jestli by se vám mohl pozvat sem na pódiu. Já vás tady vítám. A já bych se nejdřív pana Lípy chtěl zeptat vlastně na tu jeho tvorbu. On je totiž takový, je totiž něčím zvláštní od těch ostatních. A to tím, že nejen, že má webové stránky teda, ale hlavně pracuje i s videem a vlastně tu svoji tvorbu se naučil jakoby trošičku líp propagovat, co si myslím, že by se od něj mělo jako hodně těch umělců učit. Tě. Takže jestli byste mi tady k tomu mohli nebo to spíš přiblížit, neboli říct třeba i těm ostatním, jak tady na to, jak to děláte vy? Když máte cihlu zlata ve skvrtě a nikomu to neřeknete a budete si v duchu říkat, když někdo přijde, tak mu ji dám, tak prostě nic nebude. Bude tam pořád ta cihla ve skvrtě, nikdo si neveme ani zadarmo. Ale pokud to zpropaguju na internetu, tak budete mít za dveřma tisíce lidí samozřejmě. Tak je to i s tím malováním. Nemusí člověk být úplně mistr světa na malování, ale pokud dobře zpropaguje svoji tvorbu, tak jak mi řekla jedna galeristka šikovná, že každý v podstatě obraz si může najít svého kupce, pokud ten malíř se o to postará. O těch stránkách, jak jste mluvil, tak přes stránky samozřejmě nabízím svoje věci, věnuju se různým způsobům tvorby. Zaměřuji se hlavně na abstraktní malbu. Přešel jsem přes fotografii, přes koláže, přes design. Třeba v tom designu bych řekl, že jsem vydal kolekci starý design koberců, který Breno prodává, což je u nás největší distributor koberců, s těmi vzory a Italové to vyrobili, takže to docela jsem rád. Ale teď se věnuju hodně těm abstraktním obrazům, velkoformátovým, a to proto, že mě to jednak hrozně baví, ta abstrakce, a jednak je to díra na trhu. Lidé mají od architektů dnes prostě nádherné interiéry, ale to místo na zdi, které je velké a bílé, tak tam není nic většinou, co by tam mělo být, nějaká rozenka na dortu. A pokud toto hodně umělců nedělá, no tak já o to víc můžu potom těm lidem ty své obrazy nabídnout. Takže tak asi. No a ještě jestli můžu, tak jak jste říkal, snažím se těm lidem zpříjemnit koupit toho obrazu. Jednak se jim musí samozřejmě líbit, ale mám takové pro ně příjemné možnosti. Za stejnou cenu, kterou si dohodneme na začátku, tak jim na dálku virtuálně posadím můj obraz, který si vybrali na zeď. Takže líbí, když nelíbí, najdeme jiný, můžeme to udělat i jinak. Snažím se být vstřícný a taky se snažím k tomu dílu, které potom prodám, pokud je na zakázku, což také dělám, tak dám časozběrné video. V tom časozběrném videu dám také věnování osobní těm lidem přímo konkrétně jmenovitě, takže myslím si, že originálnější originál, co se týče toho té pravosti, už snad nemůže být víc doložen, tak než takhle. Děkuji. Já mám takovou osobnější otázku, která byla trošičku osobní, teda co si myslíte o našem festivalu? Já jsem za tu otázku rád, protože tady hrdině a statečně chci říct za sebe, že jsem nesmírně rád, že tento festival je. A moc bych si přál, aby to nebyl první ročník. Přál bych si to z mnoha důvodů. Ale já jsem přemýšlel o historii vlastně umění, že se desetiletí, staletí pořádají velké výstavy umělců, ale vždy to byli profesionálové, kteří jsou uznaní většinou, ale dříve vznikl takový určitý tlak těch, kteří by chtěli taky vystavovat a nejsou tak uznaní a dělají to rádi, takový milovníci, nebo malovali nějak jinak, než třeba v té době byl zvykem, a tak se dělali salony. A na ten salon přišli profesionálové, jako vždycky, kteří teda se nestyděli za to, že jsou od amatérů, a přišli také ti, co rádi malují. A tady bych zdůraznil to, že ten profesionál vlastně kvalitně maluje, ale nějakým způsobem může ztratit třeba tu lásku k té tvorbě, protože právě se tím profesionálně živí. Když to takový milovník umění
ten to dělá prostě rád. Hraju taky v kapele na bicí a je to úžasné zahrát si třeba Zeppeliny a je to něco fantastického. Když tady někdo miluje obrazy a chodí do galerii, tak to už jednou kousek to doma zkusí. A když to zkusí, jde mu doma, má z toho radost, tak je rád, když to někdo vidí. Ale kde to ukáže, že rodinám, rodině to ukáže, všichni to pochválí, ale třeba si nemyslí, že to je pěkný. Na takovém festivalu, když se dostane někdo, kdo miluje malování, tak tady už to může prezentovat a skutečně se stane, že u něj se staví mnoho lidí, pochválí mu to a ví, že to není nějaká chvála jakoby, jako příbuzný. Takže tento festival se mi líbí z tohoto hlediska a líbí se mi to, že jsou tady i profesionálové, kteří jsou už vypísaní. Třeba pan Lamr, to mám rád, to je můj oblíbenec. Pan Klát. Klát je mi velmi sympatický, jsem viděl jeho pěkné video. Mám z toho velkou radost. A vlastně tito muži nebo tito lidé, nebo vůbec ti, co tady umí, tak podporují nás ostatní, který třeba tak úplně to přinese. A jestli můžu ještě, nevadí, že jsem tak povídal. My, když jsme s manželkou sem ve čtvrtek zaváželi tyhle obrazy, tak rudlíček, měl jsem tam ty své 6 plátinek velký, k tomu barvy jedu a teď, protože jsme přijeli večer, tak to už většina obrazu byla. A já se rozlížím, říkám, je, to je dobrý, to je fakt dobrý, to je fakt dobrý. A najednou jsem měl chvíte rudlo otočit, chvíce cesty a prostě zpátky touto a nechcem. Ale protože ten festival právě takový, jaký je, že se může každý, kdo chce, kdo to má rád, tak to se mi na něm právě líbí. Tak si myslím, že to je dobrá myšlenka a věřím tomu, že to bude mít trvání do budoucna. A vám bych, pane Doležal, přál, abyste to fakt nevzdal a byl jste pořád takový laskavý, mírný a či nám, umělcům, vstřícný člověk. Tak to hrozně pomáhá, i ta naše nálada je úplně jiná. Třeba když nějaký režisér je protivný, tak to je zoufalý a to natáčení je šílený. Jo, takže vy jste takový dobrý režisér a my máme chuť tady být, máme chuť vám dělat radost a vystavovat tady svoje věci. Takže vám díky. Tak jako jdu dopředu. Děkuji moc krát. Teď to vypadá, jak kdyby jsem si o to sám řekl. A děkuji. Já bych se vás poprosil teďka, abyste nám řekl, vlastně popsal svoji vlastní tvorbu. To, co vlastně děláte, nebo vlastně tu... Rozumím. Tak už jsem tady něco říkal, já jen zkusil jsem všechno, kreslený humor, dříve jsem třeba měl vtipy v tiskovinách oficiálních za totality vedle pana Neprakty, vedle Bartáku, to je, když kdo to zná, tak ví, že to jsou opravdu persony, takže to byla pro mě přednost. Dotkl jsem se estetické architektury, to znamená, dělám takové předprojekty, existuje předprojekt Zeppelin, to je vlastně estetický návrh stavby, který tým projektantů potom dá do toho technického správného stavu. Já to udělám jakoby vizuálně. Tak to jsem taky na stránkách vůbec tohoto festivalu, jednu ukázku. A ten tým architektů opravdu je na to připraven, takže tam je to spíš o penězích, než že by to nešlo. A já bych se asi vrátil k těm obrazům a už bych se věnoval jenom těm obrazům, protože ostatní věci už by vás tak asi nezajímaly. Abstrakce. Co vás k tomu vedlo? To je ono právě. Myslím si, že dneska sem přijde hodně návštěvníků, obdivují tady obrazy, ale uvědomuji si, mám tu zkušenost, že abstraktní malba není úplně tak oblíbená. Je to opravdu věc jenom pro pár lidí. Já jsem si to spočítal, v uvozovkách spočítal, ale jak asi tady prodám obraz na tom festivalu? Já si myslím, že ne. A je to proto, protože každý z tý má rád abstrakci, každý pětistý má rád moji abstrakci a každý tisící má rád moji abstrakci, ale chce si ji koupit, protože má zrovna v domácnosti situaci, kdy to je potřeba. Takže jsem trpělivý a nesnažím se vnucovat těm, kterým se moje abstrakce nelíbí a hledám to, kterým by to něco říkalo. Takže tak. Tak a teďka, jestli byste se, tak a co se vám teďka za tu vaší dobu, co se jakoby umění věnujete, co se vám podařilo, jaký jste třeba měl
úspěch třeba velký nějaký, nebo... Velké je silný slovo, ale je pravda, že mě překvapilo, že v roce 2009 jsem dostal Golden Europe, to je prostě zlatá Evropa, od Evropské unie umění za, jak to tam je, prostě za umění a kulturu. A jsem rád, že jsem ji dostal, protože ne, že by mi na tom záleželo, ale děláme radost, že ty laureáti, kteří tam byli, tak mezi nimi je pan Harapes, to víte, to jsou taneční věci. Pak je tam třeba paní Matragy a je tam taky Ronnie Wood a zase jako hudebník samozřejmě jsem rád, protože to je gitarista v Rolling Stones, tak to už jsme doma a to mi teda dělá velkou radost. Tak to potom ještě bych řekl, že mám radost, že když bylo 20. výročí sametové revoluce, tak jsem měl tu přednost několika umělci vystavovat své obrazy v Miláně v Itálii. Tak to bylo příjemné a dokonce ta výstava měla takový úspěch, že se opakovala ještě v jiné galerii, galeristy, který si tomu našemu galeristovi v Miláně to řekl, tak to bylo velice příjemné. Já mám takovou otázku. Znáte formát Artstack? A je teďka teda vůbec, jako nevím, teďka možná, že šlápne úplně někam vedle. Je možný, že jsem vás tam viděl, nebo ne? Nebo že tam jste zaregistrovaní, že se tam prodávají, nebo že tam jste na té platformě, nebo nejste? Já jsem o tom nechtěl mluvit, ale když už se na to ptáte, jsem tam zaregistrován. Já jsem o to zažádal před několika měsíci a chci říct, že prostě tam se dostat je moc těžké. To je prostě mlejnek, to je sejto. Já jsem si nemyslel, že se tam dostanu. Mám tam 15-20 asi obrazů svých, už jsem tam prošel tím sítem těch věcí, tam musíte počet výstav, prodejnost obrazů, to znamená, musíte dát soupis děl, který jste prodal v jakých letech. Prostě tam hodně parametrů, které vlastně odstraňují ty, kteří by nezapadli pro kupce, oficiálně je to Mezinárodní galerie se sídlem v Londýně a mají Češi, ale to jsou Češi opravdu bývalí ředitelé bank a tak dále, takže to jsou lidi, kteří opravdu chtějí v tom ten obchod udělat, takže tam si to hlídají. A je tam celková, hodnotí se to koeficientem, který je 1 až 10, a ten koeficient, když máte třeba 4, tak už jste opravdu, promiňte mi to slovo, borec. Já tam mám 2,9, tak v podstatě 3, a to je neuvěřitelné. Už je neuvěřitelné, že jsem se tam dostal, takže ještě bych tomu řekl rychle, že tam třeba je asi 30 kritiků, kteří jsou z celého světa, 12 jich mě tam vomilo jak malýho lachtana, ale já si říkám, otužovat se nosí, aby jsme prostě byli zdraví umělecky a co se škádlívá, to se rádo mývá. Takže si myslím, že jsem to bral sportovně, ale byli tam tací, kteří řekli, tento muž má velkou kreativitu a je hodně plodný. Takže nebylo to tak, že by všichni řekli, ten mazal to nemá cenu, ale hodnotili mě. To znamená, že vůbec smazal. Tak z toho mám radost. Kolik tam jakoby z České republiky je vůbec jako autorů, nebo a víte to nebo ne? Jo, ale vás to moc není, ale ne? Jsou tam autoři z České republiky, ale to jsou akademici, nebo vyšlí ze školy, kteří mají nějaké jméno, nebo už se jim jakoby daří, takže to ne. Tak a teďka co říct se závěrem? A to se vlastně ještě byste něco řekl, dobře? Chci říct jednu zajímavost, to jsem si říkal, to by mohlo vás zajímat. Sedím s manželkou, je to asi 2 měsíce, v sedačce, koukáme na televizi, respektive manželka něco předvídám, objevil se tam nějaký seriál. Hele, můj obraz. Říkám, dobrý. Tak jsem si to stáhnul z internetu, dívám se, on tam visí můj obraz. Místo nebe modrého je zelené, v podstatě jiné změny, nic jiného tam nebylo, výborně. Spojil jsem se s produkcí, nebudu říkat, jaký televize, jakýho seriálu, a produkce dělá zatím Mrtvého Brouka, ale říkám, nechci předbíhat, je to asi 12 dní, co na to čekám, ale paní produkční jsem nabídl účast na tomto festivalu, ať přijde, co o tom bavíme. Vím už toho autora, vím jeho jméno, je to nějaký scenárista, měl jsem pro to pochopení, říkal jsem, nechci se hojit, nechci dělat problémy, jenom uznejte, v 10 dílech je můj obraz, je falsovaný. A prostě to se nedělá, tak já nevím, když to bylo nějaký dítě, nějaký vaše, který chtělo prostě tak dobře, ale pokud je to někdo, kdo za to bral peníze a tak dále,
tak já se s ním spojím, jenom si to vysvětlím, na mě nejde, ani pro peníze mi nejde, jenom do toho, aby se to dalo do pořádku. Takže odpověď za tím mrtvý brouk, tak uvidíme. To je právě ta česká, klasická česká realita, no. To je prostě, proto se vám nabízela, mám známého právníka. Můžete. Nechci být otravný, ale to je ta perlička, že jestli znáte pan Kodet Malíř, před určitým časem mu byl ukraden obraz a ten pan redaktor, když s ním o tom mluvil, tak říká, no to je hruza, vám ukradli obraz, to je škoda, tohleto pan Kodet, znáte ho, šáteček, že ho, feša, veselé, no tak jako, já jsem rád, a nejlepší reklama, když vám ukradnu váš obraz, tak může být lepší reklama, tak je hodně zájem, bude se prodávat, že jo. A pak ještě říká, no falzovaný obraz je taky dobrý, to prostě to je pochvala, takže pro mě je to hodná reklama, když prostě televizní společnost používá v podstatě falzovaného obrazu. No tak ještě k tomu. To je pravda, to je pravda. Na druhou stranu je to výhra. Na druhou stranu byste častěji z prime timeu než kterýkoliv jiný uměle starý, že? Kdo by se to zapomněl? Mohli byste mu dovolit vůbec. Dobře, takže co říct závěrem? Chtělo by se vám strašně moc poděkovat, že jste přišel, že jste nám jakoby s tím veletrhem pomáhal tak, že přes sociální sítě, přes všechno možné ostatní, co se tady okolo toho dělo. Děkuji vám za to vřele. A ještě vám dám slovo nakonec. Já vám taky moc děkuju a chtěl bych říct nejdřív těm, co tady vystavují, kteří malují líp než já mnozí, úplně v pohodě, aby nepřestávali malovat, aby to dělali rádi a aby se nenechali stresovat někým jiným, protože vlastně každý z nás musí hledat, pokud nás baví umění, to, co je v nás, ten náš dár, to, co se nám líbí. A poslouchejme druhé, kritika je dobrá, ale ať nám to nezarazí prostě to naše chtění. A když tady přišel Pavlík Mohalica, je to tak, Michalica, dneska jsme se seznámili, tak se omlouvám, že jsem ti zkomolil jméno, ale zase se tykáme, protože je to sympatiák, je to vlastně řemeslník, který dneska učí malovat lidi. A když se na tím zamyslí, máte oficiálního umělce, který dobře maluje, ale prostě maluje tak dobře a je tak jakoby v těch galeriích a všechno, že obyčejný člověk, který maluje, tak si nedovolí ani k němu přistoupit. Takže to Pavel prostě tento napálí, 10 lidí vyučuje najednou malbě, technikám, naučil se to, má z toho radost. Takže dřív dělal řemeslo, točil nějaký železný řídele. Dneska je užitečný lidem, kteří milují umění, kteří by bez něj vlastně se nenaučili. Neuvěřili tomu, že můžou něco pěkného namalovat. A to si myslím, že to je to, v čem by se to umění mělo propagovat. Jo? Pomáhat lidem, aby měli radost toho, že malují a aby se to naučili a aby to mohli dělat. Ale jestli to budou pak prodávat, dělat to profesionálně nebo ne, to přece není tak podstatný. Tak když to nebudu moc dělat profesionálně, no tak budu dělat tu práci, kterou dělám. Já jsem taky dělal určitou práci, dneska už ji nedělám, protože živím naplno tím malováním, když se to zdá neuvěřitelné. To je tady opravdu divný. Takže děkuji vám za rozhovor. Pan Jindřich Lípa na stánku číslo 45. Stánku číslo 45. Děkuji moc za účast. Ježíš, ještě bys. Ještě k vaší dcerunce namalovala krásný obraz. Mně se to moc líbí a líbí se mi, že tady je. A to je právě to, co jsem říkal. V normální galerii třeba byste ji vzít nemohl, jo? Kdybyste byl nějak prostě, nevím co. A tady prostě ji vemete, ona má radost. Je tu dva dny. Včera jsem se jí ptal, líbí se ti? Jo, roznášela všechny věci, takže pracovitá, maluje. Dneska, já říkám, a co zítra? Taky tady budu, těším se, takže to je úžasná, dneska je tady a zítra tady bude, věřím tomu, že taky. To prostě, to je nádhera, ne? Když takové malé děti nebo mladí můžou tady z toho mít užitek a můžou s náma takhle spolupracovat. Takže za to taky díky a vám díky za to, jak jste se nasadili a paní Čeháková je taky skvělá, jste prostě skvělí. Děkuji moc. Takže pan Jindřich Lípa, děkuji moc za rozhovor. Díky.